Já je to rád. Já píču, ty jsi se tady. Hej, dej to, vole. Hej, na pěkno. Ty dej to, píču. Jsi žartu šlačku nejím, vole. Ty dej to, vole. Hej, to někdy šlačku, uši. Hej, to je skrycí, největší šlačka. Ale o to nespí, vole, už to máš. Ale to na záda, vole. No, ale nechci. Já bych blinkal. Ať si nedáváš. Ať si povlul. O to, dej si kapučino. Teď už to tak vypadá. Dobrý, jo. Určitě já si skřížičku tam potím. Počkej, takový celý ne, snad, vole. Nebude žiksovat, vole. Ty si zase jako skruplíš na hoďku, jo, vole. Kam jdem, vole? Jdeme, vole! Hej, a to dáme tu žona ještě, vole, nějakýho. Žona, ne? Ne. A brko dáš? Dejte, vole, vy jste zahulili a dopil kafa a půjdem. No, my jsme hulili dvakrát, ty vole, co tady chrápeš, vole. Hej, ty na kámoš, ty přijedeš píče jednou za půl roku, přijedeš si za půl hodiny, vole, a umřeš. Jak to býváte, vole? Znáš, ne? Tužon, vole. Noší. Vygrovala. Byš tě na brko, vole. Byli jsme. Až znova. Jo, už se živej, jak se... To už nemá cenu usínat, ne, ty vole, o to. Živej, vole, jak hrabě na jaře, vole. Nebo jo, vole. Ještě chvůl, vole. Já jsem žádný hrabě na jaře, vole. Cože? Jak kdy máš ty červený svetr, vole? Tady jde, já jsem ukradl. Co? Už jom grgám, vole. A jste jen jednou publiku, vole. Jo. Kde je můj svetr, kurva? Chceš tomu kafí koblík, vole, nebo co? A dortu, vole? Dál bys si dortu k tomu, vole? Nechci nic, vole. A vypijem kafe a budem. Tak takhle tady budem do rána, ty vole. Pomalu, vole, oši, vole. Co je, vole? Ale ještě dáme nějakého vstinta, ne? Vůbec prší, vole. Dále, tužon, vole. Dám nic. Dejte, vole. Tužon, živej, vole. Buďte chlapi, vole, že bych ono. A co jsi ty, vole? Já vás pozoru, vole. Hlavou, ty vole. Hlavou, zůru. Já hlídám, vole. Budoucnost, vole. To je správce, vole. Budu v kytáku, vole. Budu se v dužonu, vole. Hej, ale došel k tomu, vole, došel. Došel k tomu. Kde je dužon, vole? Dužon, to je budoucnost. Nikdy nikdo neví, kdo je. Vole, stojíš, nebo je hezká, vole. To ne, vole, no. Kurva. Mrdej na spaní, vole, spaní proti. Má třeba můra, no. Můra, vole. Co máš ti můra? No ne, já jsem to dělal také přišel, víš? Já jsem moc genil, a mě to musím dělat. Tak toho, pičo. Co dobrá, vole. Dále špeká, vole. Dejte špeká, či propeně, vole. Ketamin zpráví špeká, vole. Dej tu žona jednoho na probrání. Koňskýho. Ale i tak se vrám vysvětlí. Učím čas, vole. Hej, čas jsou brachy, vole. Už mrdý, vole. Jo, to jo, vole. To ti dávám už mrdý. A možná, vole, počkej. Asi mám tady nějaký fanr. Fanr, vole. Jenom z brčka, jo? Já bych dal, vole, brčko, ale... Z kafe si dej, do sem, vole. Do sem. Ej, jsem nej cukr, ne, ty vole. To je, vole, Julius Manuel, vole. Já nepiju, vole.
To chce rec? Rec. Nej, máš jaká putino, ty vole. Už to dopíjel a zvlášť. To má perlu, vole. Dám ekvrc. Už je líp, vole, se probouzím. Kolik je? Ej, chrápá tak hodinu a půl. Už ani půl za chůl, vole. Kolik? Není nic, vole. Jdu tak do pohodky. Však je na oku. Asi půjdu na pira, půjdu. Kam lidi na pit, vole, oči, já něco. Sedni o to, sedni o to. To nemá cenu, chodí nikam. Co chceš, vole? Co chceš, co chceš? Kofolu, vole. Vodu, vole. Jo. A chceš teplou nebo studenou? Medium. Medium. Nařeď si to. Nařeď si vodu, to je jasný, vole. Ale je fakt, že my jsme si měli jiný základ 2 a 3 a 3 a 3 a 3 a 3 a 3 a 3 a 3 a 3 a 3 a 3 a 3 a 3 a 3 a 3 a 3 a 3 No, nebo prostě hrozně málo. Jo, to je úplně. No, natáčím. Jdi zdá, vole. To je super, vole. Dej mu tam cukr. Hej, to je z toho slajdne, ty vole. To je to milionový video. Co se tady jako jedeš, vole? Ty je o to by ne, vole. Ne, vole, to je brutal, vole. O toho čaj o páté, vole. A kapučino o 11, vole. 5 o'clock, ty vole. Zamíchej, ne, vole. Nakládá, vole, nakládá. A pojď. Nemáš, vole. Nemáš nic. Hej, ještě jedno, vole. Napíješ. Hej, dáš ještě jedno, nebo co? Máme co plavalo. To ne, že mi děláte prdový smrtí, vole. Ne, proč, vole? Ty vole, už jsem žádný, jsi pohodě. Ulepený s tou sutru, ty vole.